tak můžeme vesele přímo k sociální stratifikaci. Tak, nejdřív teda si řekneme něco o tom pojmu, pak o čtyřech základních typických systémech stratifikace, stratifikačních teoriích, klíčových atributech a pak o sociální mobilitě. Takže nejdřív, kde se to vzalo, že hovoříme v sociologii o sociální stratifikaci. Aby jsme měli nějakou motivaci, tak vždycky se říká, že obrázky jsou pěkné, tak já jsem si tady dovolil dva nějaké obrázky i s doprovodnou otázkou, jestli teda to, co tady vidíme na těch obrázcích nahoře a dole, jsou teda takové ty prototypické soukromé lodičky na výlet. Tak vidíte, že ty lodě nejsou úplně stejné. Jedno to vypadá to dole, že jo, taková nějaká rybářská pramička, tam nějaký to vypadá dědeček s noučkem teda chytá ryby. Tam nahoře je těch lidí o kousek víc, ale tak to ještě všechny asi nevidíme. A když bychom teda si chtěli tuhle otázku zodpovědět, tak pokud si dobře pamatuju, tak ta horní lodička, ta patří šéfovi Oráklu, což je teda asi největší teda společnost, která vytváří databáze ve světě. Ta spodní nevím, jo, přiznám se, ty lidi neznám, je to opravdu nějaký náhodně sebraný obrázek, ale opravdu obojí je teda nějaká soukromá lodička na výlet. Troufnu si říct, že asi na té horní se dá dělat o kousek větší kejkle než na té spodní, ale zase na té spodní to může být daleko vyšší obezrušení při nějaká větší vlna. Nicméně má to demonstrovat i tu v zásadě odvěkou pravdu a to, o čem se budeme dneska bavit, že teda rozdíly mezi lidmi ve společnosti mohou být poměrně razantního charakteru. Tak, kde se teda vzalo sousloví sociální stratifikace? Tak my už víme, že sociologie, ale to platí pro mnohé další ty společenské vědy, kde může tam vykrádá. A tady konkrétně teda se zašlo do mineralogie, kde ten pojem těch strat označuje nějaký ty vrstvy, ale to by mě samozřejmě mineralogové za to asi ubili, které jsou v těch kamenech a které teda ty mineralogové zkoumají. Takže podobně sociologové mají představu, že tak jako ten kamínek se stává z nějakých vrstev, nebo ještě lepším příměrem sociologie občas bývá cibule, když ji loupete po těch vrstvičkách. Takže podobné teda vrstvičky existují ve společnosti a dost často teda používáme proto ten výraz strata a proto rozdělení společnosti na ty vrstvy, pak používáme ten pojem sociální stratifikace. Takže kdybychom chtěli nějakou pracovní definici, tak sociální stratifikace bude teda rozdělení lidí do nějakých skupin, nejčastěji teda podle nějakých těch jejich socioekonomických podmínek, nicméně uvidíme, že to členění a ta kritéria mohou být daleko bohatší než jenom nějaké ty socioekonomické podmínky. Tak, když se budeme snažit najít něco obecného, tak mohli bychom asi konstatovat, už jsme hovořili o tom pojmu nějakých těch kulturních univerzálí, když jsme si povídali o kulturách, že v zásadě sociální stratifikace je takovým kulturním univerzálem. To znamená, v každé společnosti, ať už přítomné v současnosti, nebo i skrz ten historický řez, vždy nějaká sociální stratifikace, nějaké rozvrstvení společnosti existovalo. To znamená, i když máme nějakou tu představu mýtickou, že teda někde na počátku si byli všichni lidé rovni a pak můžeme samozřejmě udržovat podobně mýtickou představu třeba v duchu toho marxovského vizionářství, že jednou taky už si budou všichni zase rovni, aby to bylo zase zpátky, tak prosím vás, nejspíše utopie ten počátek a nejspíše utopí i ten konec pomyslný. Takže zpravidla standardně ve všech společenských formacích nacházíme nějaké rozvrstvení společnosti. Nicméně, co samozřejmě je dramaticky odlišné, ať už v různých historických epochách, tak i v různých společnostech, které existují nyní, je nějaké to dělící kritérium, respektive v současnosti bychom spíš měli říkat dělící kritéria, protože jedno jediné asi zejména v těch soudobých společnostech, které označujeme dílem západní, dílem postmoderní a dílem všelijak jinak, není přítomno, ale těch kritérií víc. Ale můžeme zmínit třeba ta jednoduchá kritéria, která v minulosti, případu v některých společnostech do dneška se uplatňují, jako je třeba kritérium věku, kde typicky se uplatňuje třeba nějaký seniorní princip a ti lidé starší mají teda vyšší sociální postavení. Stejně tak z minulosti, ale v některých společnostech ještě dnes, bude dost dramatické rozdělení té společnosti podle toho, zda jste muži či ženy, s tím, že teda standardem bude vyšší postavení mužů.
Stejně tak dělícím kritériem může být teda nějaké to vaše nashromážděné majetkové jmění, to je bohatství a tak dále, a tak dále. To, co vyjadřuje teda ta stratifikace a to rozdělení do nějakých těch společenských vrstev, anebo posléze řekneme, že i pojem tříd se používá, byť trošku jiném slova smyslu, tak zpravidla ty různá postavení vyjadřují teda nějakou odlišnou životní zkušenost a odlišné příležitosti, které jedinec má v nejrůznějších aspektech. Ať už jsou to příležitosti na nějaké vzdělání, na dosažení určitého profesního uplatnění a tak dál. A co je třetí charakteristika těch stratifikačních systémů je, že bývají relativně stabilní v čase. To znamená, že nějaké to uspořádání společnosti se nemění den ze dne a z minuty na minutu a nepřesýpá se to jak přesýpací hodiny, to je z děti, co jsou nahoře, jsou najednou dole a naopak. Samozřejmě teď můžete zmínit, že známe některé revoluční změny, kdy k něčemu takovému může dojít, ale standardně opravdu ty proměny, ať už individuálního postavení, tak postavení celých nějakých těch společenských vrstev, jsou velice, velice pozvolné, pokud vůbec jsou, jak ostatně uvidíme za chviličku, až budeme probírat ty čtyři prototypické stratifikační systémy. Tak a pojďme teda teď probrat, kolega má nějakou otázku? Ne. Pojďme teda teď probrat ty čtyři typické modely, tak jak se teda běžně traktují v těch dílech o sociální stratifikaci. Já si dovolím ještě předtím jednu odbočku. Pokud byste teda chtěli o tomto tématu střebat víc, tak i v Česku máme poměrně podrobnou knížku, která se sociální stratifikaci v té teoretické poloze věnuje. Napsala ji paní docentka Šanderová z naší katedry. Určitě ji máte i tady v knihovně věnujících, takže určitě můžete načíst víc o tom, co my tady jenom letmo zmíníme. A kromě toho, že máme teda teoretickou knihu, tak máme samozřejmě i jednotlivé empirické studie, které ukazují, jak teda rozvrstvená či nerozvrstvená je česká společnost, těch je spoustu. Tak tady máme teda čtyři základní teda prototypické modely toho uspořádání společnosti. Otroctví, kastovní systém, stavovský systém a třídní systém. Otázka je, neměla by tady být někde nějaká pátá odrážka, ať už teda s ohledem na vizi Marxe ve formě nějaké té bezstřídní společnosti, tak jak ji viděl on, anebo odrážka, která by odpovídala některým těm koncepcím těch soudobých sociologů, nejvýrazněji asi Ulricha Becka, který třeba mimo jiné hovoří o tom, že dnes jsou ty takzvané třídy na papíře a my už v rámci té přednášky o kultuře jsme debatovali o tom, že Beck teda razí nějakou tu individualizační teorii v tom kulturně spotřebním světě, ale analogickou teorii razí i obecně o tom rozvrstvení společnosti a popisuje, že teda ta soudobá společnost už těmi třídními prismaty a podobnými prismaty těch vrstev není popsatelná, ale že je všechno jinak. Ale protýkám, to jsou zatím relativně spekulace, držme se těch relativně čtyř ustálených škatulek, které ať už v minulosti nebo v současnosti jsou přítomny v těch společnostech, které jsme znali či známe. Tak asi nejextrémnější teda sociálně stratifikačním systémem je ten otrocký systém. Protože tady opravdu v extrému dospíváme k tomu, a to v minulosti známe z nejrůznějších popisů, že jedna skupina lidí, zpravidla teda nějací ti páni, otrokáři, či všelijak jinak nazvaní, dokonce vlastní jiné lidi, kteří jsou opravdu pouhým objektem, co znamená jejich majetkem a nemají v zásadě mnoho subjektivních práv nebo dokonce nemají vůbec žádná. Podotýkám, že samozřejmě teď byste mohli tady začít namítat o tom, jak na tom byli dobře otroci někde v tom starověkém Řecku, Římě a tak dál a co všechno mohli vlastně, to co všechno mohli a tak dál. Nicméně ta práva těch dvou skupin byla výrazně nerovná a v různých jiných teda otrokářských uspořádáních to bylo ještě dramatičtější. To, na co upozorňují teda sociologové a kulturní antropologové v zásadě univerzálně je, že tenhle ten systém uspořádání je značně nestabilní, to znamená tíhne poměrně rychle k rozpadu. Důvody jsou asi poměrně jednoduché a dva, byť samozřejmě bychom mohli začít hledat i asi mnohé další. První, pokud chcete udržet otrokářský systém, tak potřebujete poměrně masivní dohled
nad těmi, kdož teda jsou těmi otroky. Ostatně vzpomeňte si, že na ty vyprávění o Spartakově povstání nebo případně že na filmové zpracování těch různých spour. A skutečně potřebujete poměrně masivní skupinu těch dohlížitelů. Navíc teda musí být lojální ti dohlížitelé. A druhá věc, a na to upozorňují někteří historici, ale prosím vás, jako nehistorik si netroufám dávat někomu z historiků za pravdu nebo naopak vyvracet ty teze, potřebujete v fozovkách dolévat stále nové a nové otroky a někteří historici v duchu toho třeba vyprávějí tu tezi o tom zániku Říma jako tezi o tom, že najednou začaly docházet ty zdroje těch nových otroků a díky tomu se Řím zhroutil. Tak. Příklady těch otrokářských systémů jsou asi na snadě, když nebudeme chtít jít historicky příliš daleko, tak minimálně, že jo, ten, řekněme, že jo, dnešní optikou proklatý jih těch tehdejších ještě nespojených států amerických, tak byl příkladem teda toho otrokářského zřízení a poměrně drastického. Ostatně, když vezmete jenom to literární nebo filmové zpracování severu proti jihu, tak opravdu to vypadá poměrně nelichotivě a uvědomte si, že to není zas tak daleko historicky od naší doby. Když budeme chtít jít dál a paradoxně k příkladům, které byly možná o kousíček tolerantnější teda k těm otrokům, tak půjdeme prototypicky do toho starého Řecka či starého Říma. Tak další systém, který je taky hodně extrémní a netroufám si úplně poměřovat, je-li horší ten první nebo ten druhý, protože to by samozřejmě bylo etnocentrické hodnocení a to jsme říkali, že toho se snažíme vystříhat, tak je systém kastovní. Tady v zásadě platí podobně jako v tom otrokářském systému, že standardně narozením u kastovního systému nejinak, u otrokářského se vám samozřejmě může stát, že se vám nepoštěstí boj v nějaké bitvě a stanete se otrokem během života, ale tady teda narozením získáváte nějaké to zařazení do té jednotlivé kasty. Hovoříme o tom postavení jako o takzvaném připsaném statusu, to je terminus technicus v sociologii. V anglickém originále teda hovoříme o takzvaném ascribed status. Takže vy získáváte svoje sociální postavení tím, že se narodíte v zásadě nějakým rodičům a tohle postavení nejenom, že získáváte na počátku života, ale je po celý váš život neměnné. Navíc teda, jak učí přinejmenším náboženství vládnoucí v Indii, tak pokud teda nebudete za svého života poslouchat teda příkazů víry, tak se vám může nakrásně stát, že teda v dalším životě se převtělíte teda ještě do nějaké nižší kasty, než jste. Pro manželství a styky v zásadě existují poměrně striktní teda doporučení, respektive zákazy v tom smyslu, že stýkat a brát se máte teda jenom s lidmi ze stejné kasty. A na indickém venkově ještě pořád teda se můžeme s tím dělením asi do dneška setkat, s tím, že teda to klasické členění máte tady popsáno do těch základních kast, ta nejvyšší teda nějaká ta brahmánská ve formě teda nějakých těch učenců a náboženských vůdců, o něco níž, tedy nějací ti kšátriové, to jest ti vojáci a ti v fůzovkách světští vůdci, bychom řekli, pod nimi teda nějaký ti vajsové, což jsou taková ta výkonná složka, obchodníci, zemědělci, šudrové, takový ti v fůzovkách pomocné pracovní síly, dělníci a pak ti, kterým bychom teda asi česky řekli dalitové, nebo tím překladem nedotknutelní, kteří teda opravdu, jak už z toho názvu, z toho adjektiva nedotknutelní plyne, opravdu jsou určeni k tomu, aby se s nimi nestýkali ti ostatní. A pokud nahlédnete, že do těch popisů třeba té indické společnosti, tak tušíte, že teda tato kasta je třeba prototypicky předurčena k tomu, aby vynášela odpady, a to i včetně teda tělních tekutin z těch domácností, těch výš postavených kast a s těmi opravdu neradno teda se stýkat. Takže to je relativně striktní systém a jak ten otrocký systém, tak ten kastovní systém prototypicky jsou systémy, které dost často nazýváme jako uzavřené nebo někdy, ale to v češtině se nepoužívá většinou, ale v angličtině bychom to mohli dovodit překladem jako systémy bez mobility. My se ještě k tomu pojmu sociální mobility dostaneme. Systémy uzavřené v tom smyslu, že nepřipouští pohyb mezi těmi jednotlivými skupinami, to jest kastami, či těmi základními skupinami společnosti v tom otrockém systému.
a systémy, které neumožňují teda, co si čemu říkáme sociální mobily, tak uvidíme posléze. Tak. Třetím tím prototypickým systémem, známým teda ať už historicky, nebo i v současnosti v některých společnostech, je ten systém, který označujeme jako stavovský, což samozřejmě v nás asi může evokovat vzpomínku na nějaké vyprávění o těch středověkých společnostech, o tom feudálním uspořádání, kdy jste se učili o nějakých těch prvních, druhých, třetích a tak dále stavech. A tady ta společnost samozřejmě už je o kousíček otevřenější než ty dvě předchozí uspořádání. Nicméně pořád jsou ty možnosti změny toho společenského postavení poměrně výrazně limitované. To znamená to, že se dneska narodíte jako chudý pasáček kos a zítra se teda stanete vládcem velké říše, je poměrně nepravděpodobné. Ale samozřejmě, když se podíváme, že do těch českých bájí a pověstí, tak známe ty veselé příběhy o Oldřichovi a Boženě, a neb jak chudé děvče od potůčku udělalo štěstí a tak dál. Takže vidíte, že mobilitní možnosti existovaly a že už tehdy, kdybychom tady měli že kolegu z IS, který nás minule poučil o tom, jak se ta manželství skládají, teda se směňovala nějaká ta moc a peníze za nějakou tu krásu žen. Protýkám, prosím vás, vůbec nevíme, byla-li Božena chudá, krásná a tak dál. Můžeme se jenom domnívat teda z nějakých těch historických spisků. Tak, dramatické samozřejmě i v těch stavovských společnostech je dělení majetku, ale i moci, protože valná většina majetku a v zásadě veškerá moc přináleží teda těm pánům, to znamená tomu prvnímu stavu. A díky tomu teda taky tito lidé vládnou společnosti, tak stanovují v zásadě společenská pravidla, chcete-li společenské normy a zachovávají v podstatě ten stav. Troufnu si říct, že na rozdíl od otrockého systému, který je značně nestabilní, tak ten kastovní systém, případně stavovský a posléze popsaný třídní systém, jsou výrazně stabilnější, míněno, že historicky teda přetrvávají daleko delší dobu. Podaní v tom stavovském systému teda mají svým způsobem omezená práva, protože musí pracovat pro pány, ale standardně mají svůj, zpravidla poměrně malý, ale mají svůj majetek a mohou v uvozovkách teda pracovat i na tom svém. Typickým příkladem je určitě to feudální uspořádání, ale kdybychom teď pátrali po světě, tak bychom v zásadě asi stavovské systémy pořád ještě objevili. Stejně tak jako kastovní, otázkou je, zdali bychom ještě objevili striktně otrocké systémy, ale to už je na jinou debatu. Jinak sociologové poměrně svorně upozorňují na to, že třeba kastovní charakter měla i Jihoafrická republika skrze ten systém apartheidu. Tak, no a to, co je podle některých stále ještě přítomno ve valné většině soudobých společností, podle některých teda už dávno mrtvo, viz teda debata o Beckově individualizační tezi z počátku přednášky, tak je systém, který teda označujeme jako třídní. Když ho porovnáme se všemi těmi předchozími, tak bychom vlastně mohli říct, tak to je ideál, protože tady konečně je poměrně velká propustnost, byť stále teda do značné míry limitovaná. Kromě toho, že teda získáváte nějakou tu svoji třídní pozici, typicky teda narozením se do nějaké rodiny a získáváte ji skrz teda nějaké ty rodiče a ještě typičtěji, zejména v dřívějších dobách, skrz otce a nikoliv skrz matku, tak můžete tu třídní pozici nějakým způsobem, zpravidla ne o moc, ale to samozřejmě bude záležet na individuálních podmínkách, ale i na náhodě a jiných faktorech, změnit. Proto teda hovoříme o tom, že nějaká ta společenská pozice, nebo to, co označujeme jako ten společenský status, to postavení ve společnosti, částečně může být i zaslouženo, zpravidla teda v angličtině na rozdíl od toho ascribe, připsáno, používáme výrazu achieved, že to dosáhnete to nějakou tou vlastní pílí, ale podotýkám znova, nemusí to být jenom píle, může to být značně nahodilý faktor. Někdy proto se taky hovoří o tom, i když o tom se vedou samozřejmě velké spory, že teda ta třídní společnost je aspoň částečně, někdy téměř plně, takzvaně meritokratická. Meritokracie je teda systém v uvozovkách vládnutí, který je založen teda na nějaké výkonnosti. To znamená, že ti výkonnější by měli být výš, ale uvidíme posléze, že ne všichni sociologové a socioložky teda si toto myslí.
Když hovoříme o těch třídách, tak standardně teda ty třídní koncepty navazují na marxovskou koncepci. My se o tom ještě pobavíme za chviličku, až budeme teda rozebírat ty teoretické koncepce těch jednotlivých sociologů. A tam teda primární dimenze, aspoň teda podle Marxe, která teda dělí ty společnosti na ty třídy, je nějaká ta ekonomická dimenze. Konkrétně teda Marx využíval toho popisu o rozdílném přístupu nebo případně vlastnictví či nevlastnictví, čeho si čemu říkal výrobní prostředky. Zase ve srovnání s těmi předchozími společnostmi můžeme konstatovat, že teda mezi lidmi v těch třídně uspořádaných systémech jsou menší rozdíly, ale tím, prosím vás, rozhodně nemůžeme říct, že neexistují. Ostatně, když dohlédneme, že jo, na ty lodičky, které jsme na začátku měli na těch obrázcích, tak jsme viděli, že ty rozdíly v těch soudobých společnostech, které teda asi budou toho třídního charakteru, existují, a to poměrně značné. Příkladem je asi teda kapitalistické zřízení, případně to, čemu říkáme ty moderní společnosti. No a pojďme teda teď těm teoretickým koncepcím, jak teda nahlíželi zejména ti dva nejdůležitější asi sociologové pro tu koncepci sociální stratifikace, všechny ty soudobé koncepce jsou jen variací na ta jejich témata, na to, jak a proč teda je společnost rozdělena a hlavně, co jsou ty klíčové atributy, které to rozdělení společnosti způsobují. Tak, snažil jsem se to, což bych řekl, že je téměř nemožné, shrnout všechno na jeden slide, protože jinak se teda o tom píší celé knihy. Ale ti dva základní sociologové, se kterými jsme se setkali už někde v té první přednášce, kteří teda založili nějakou tu tradici koncepcí sociální stratifikace, jsou Karl Marx a Max Weber. Tak, troufnu si říct, že ta Marxova koncepce je poměrně ucelená, aspoň teda ve srovnání s tou Weberovou, byť troufnu si zároveň teda říct, že mnohé teda interpretace učinili teda pozdější autoři a v Marxovi ty originální myšlenky nenajdeme. U Webera oproti tomu bych řekl, že téměř všechno je taková, a to samozřejmě zní vůči sociologii asi nelichotivě, lidová tvorba pozdějších vykladačů, a ve Weberovi opravdu najdeme spíš takové sporé poznámky k té koncepci sociální stratifikace. Ti pozdější teda vykladači z toho vytvořili poměrně bohatý systém, který by možná Weber dotvořil, kdyby nezemřel tak, jak zemřel, ale prostě nepodařilo se mu ten systém dotvořit. Tak aspoň některé ty základní myšlenky zmiňme. Tak, Karl Marx, připomínám, vyrazil teda v fouzovkách do boje teda na steč s tou svojí tezí toho třídního konfliktu. Připomínám, že udělal i tu historickou linii toho, jak postupem doby teda ty třídní konflikty byly vždycky přítomné v těch různých uspořádání. To znamená, kdyby jsme teď šli prototypicky přes ty jednotlivé systémy, tak by nás Marx poučil teda, že v tom otrokářství tím klíčovým třídním bojem byl ten boj mezi otroky a otrokáři ve stavovském systému, nebo v tom, čemu on by říkal teda asi feudalismus, tak boj mezi těmi pány a podanými. A v třídním systému pak teda pro Marxe samozřejmě nejtíživější boj, protože ten byl přítomný za jeho doby v těch zemích, kde on se pohyboval. To byl ten boj mezi těmi dělníky a mezi těmi zlými buržoazisty, kapitalisty, či je nazvěte, jak chcete. To, oč se teda v fotovkách vždycky vedl ten spor podle Marxe, bylo právě to vlastnictví nebo nevlastnictví, případně paleta vlastnictví toho, čemu říkal výrobní prostředky. Tak jako v té feudální společnosti, teda to klíčové, protože zemědělství, že bylo tou dominantní silou veškeré výroby, tak bylo, kdo vlastnil a nevlastnil půdu, a to měli většinou páni, takže ti drželi to hlavní v rukou, tak analogicky Marx připomíná, že teda v té kapitalistické éře teda to klíčové je teda přítomnost toho kapitálu, ať už teda ve formě nějakých těch peněžních prostředků, budov, ale samozřejmě i ta půda hraje svoji roli, byť už relativně podružnou. No a Marx konstatuje, že teda vždycky standardně teda jedna ta třída drží v úzovkách v šachu tu zpravidla druhou třídu, proto ten základní teda systém Marxe bývá dvoutřídní, i když naznačil i některé komplikovanější systémy. A to tím, že teda vlastní ty výrobní prostředky a v úzovkách, když bychom to řekli jinak, nemarxovsky, tak okrádá, i když Marx by se určitě tohohle výrazu nějak nebránil, tu druhou třídu tím, že jí nedává ten spravedlivý podíl na hodnotě, který vytvoří. Marx hovoří konkrétně o čemsi, čemu říká nadhodnota. Marx zároveň upozorňuje na to, a
Tady samozřejmě možná je brzo hodnotit, ale vypadá to, že neměl pravdu. Na to, že tohleto spořádání postupně povede k větší a větší chudobě toho, čemu říkal dělnická třída. Dneska je samozřejmě diskutabilní, máme-li vůbec dělnickou třídu a máme-li ní přítomnou třeba v české společnosti a tak dál. A skrz tu větší a větší chudobu té dělnické třídy předvídal Marx, teda dojde k nějaké té sociální revoluci. To, co je klíčové, aby jsme postřehli, protože to je klíčové potom i pro všechny ty další navazující koncepce sociologické, je postřehnout, že ta Marxová koncepce je poměrně zúžená, primárně teda ekonomizující a říká, že tím klíčovým teda kritériem je, jestli v úzovkách máte nebo nemáte, a teď je relativně jedno co, že tomu budeme říkat výrobní prostředky, je shoda náhod. A je to poměrně úzká koncepce a je to koncepce, kterou teda bývá zvykem označovat jako třídní koncepce, která teda dělí ty jedince do tříd. Oproti tomu Max Weber, protože byl o kousíček mladší než Marx, tak teda seznámený s Marxovými díly, říká, že ta situace ve společnosti je o kousíček bohatší, respektive možná o několik kousíčků bohatší. Konkrétně sděluje následující pravdy. Říká, ano, Marx má určitě pravdu, že nějaké té výrobní prostředky, ale koncepce u Webera je daleko, daleko barvitější, když povídá o třídách, protože říká, že nejenom ten majetek, ale i to, co vyděláváte konkrétně a mnohé další atributy, ovlivňuje to vaše společenské postavení, konkrétně teda tu část, kterou by společně s Marxem označil jako třída. Kromě toho, říká Weber, je ale také důležité pro vaše postavení ve společnosti, tam používá asi v zásadě jako první toho výrazu status, který je dneska zpravidla obecný a významově širší. A Weber říká, že to asi, co hraje největší roli v tom vašem statusu, v tom postavení ve společnosti, je prototypicky nějaká prestiž, kterou máte v tom současném slovníku. To zejména bude prestiž profese, kterou vykonáváte, protože to je to nejtypičtější, co nás definuje, aspoň teda podle soudobých sociologických koncepcí. No a Weber se nestraní ani třetí v uvozovkách nohy toho svého stratifikačního systému, a říká, že kromě toho třídního postavení z nějakého toho majetku, případně výdělku a tak dál, kromě nějaké té prestiže toho, jak si stojíte ve společnosti, je relativně klíčové, jestli se nějakým způsobem podílíte, případně jak moc, na politickém uspořádání, na politické moci. Proto říká Max Weber, že musíme vzít takovou jakoby svatou trojčlenku, kterou označuje jako třídy, stavy a strany. To je ta jeho základní koncepce. A troufnu si říct, že od toho odvodili pak mnozí další teda sociologové a socioložky koncepci čeho si obecného, čemu bychom asi dneska řekli koncepce sociální stratifikace, a nebo dokonce bychom mohli použít toho výrazu multidimenzionální status. To znamená, že to naše postavení ve společnosti není odvozené jenom od toho, jestli tamhle vlastníme nějaké továrny, peníze a tak dál, ale je odvozené od mnoha, mnoha dalších charakteristik. My o tom posledně budeme hovořit jako o těch klíčových atributech, které teda ovlivňují to naše postavení ve společnosti. A troufnu si říct, že i když jsou sociologové, kteří navazují do dnešních dob na to marxovské paradigma a na tu tezi teda té třídní koncepce, tak převažující většina, zejména teda empiricky orientovaných sociologů, kteří teda dělají výzkumy sociální stratifikace, tak navazuje na tu širší Weberovskou koncepci. Tak, tady máte takový jednoduchý shrnující slide zase z nějaké americké učebnice, který se snaží v zásadě popsat rozdíly mezi náhledem funkcionalistů, to znamená, už se posunujeme k těm následníkům, jako je Talcott Parsons a mnozí další, a případně k tomu konfliktnímu přístupu, to jsou ty dva sloupečky vedle sebe, kteří zase navazují na Marxe. Tohle si samozřejmě můžete přečíst doma, tak jenom stručně v zásadě ten základní filozofický rozdíl v těch koncepcích sociálních stratifikací ze stran funkcionalistů a ze stran těch zástupců konfliktního přístupu, a ne jak teda se rozvinul ten marxistický versus Weberův přístup. Tak funkcionalisté v zásadě zdůrazňují, že nějaké to rozdělení ve společnosti je v zásadě funkční, protože v zásadě by asi nakreslili ten obrázek společnosti následovně. To, že je někdo nahoře,
ve společnosti, když použijeme takovou tu klasickou vertikální strukturu a má standardně teda nějaké třeba i vyšší odměny, měno třeba vyšší příjem, v zásadě funguje tak, že to motivuje lidi k tomu, aby se teda snažili na nějaká ta horní políčka v tom společenském žebříčku dostat. A díky tomu teda se společnost taky žene někam kupředu, protože jenom ti schopnější se dostanou nahoru a budou s tou společností nějakým způsobem se snažit hýbat a měnit. Oproti tomu ti zástupci toho konfliktního přístupu v zásadě dost konformně s Marxem říkají, že to, jak jsou rozdány ty karty, to je zde nahoře a dole, s výkonem nemusí vůbec nějak korespondovat. Ale samozřejmě, že ti, co jsou nahoře, mají tendenci tu situaci udržovat, to znamená konzervovat a nepustit tam nikoho jiného. A zároveň teda zdůrazňují ti zástupci konfliktního přístupu, že to nikterak není zásluhové a nikterak motivační, ale spíš demotivační, protože ti dole vědí, že nahoře být nemohou, s výjimkou teda případu, že se jim podaří třeba nějakou revoluční změnou rozmetat to stávající vedení společnosti a vyměnit ho. Takže vidíte úplně dvě proti sobě stojící teze. Funkcionalisté by do krve hájili, jak ten systém funguje a dobře funguje, a konfliktní přístup by do krve hájil, že to vůbec nefunguje a že prostě ten rozpor mezi těmi společenskými vrstvami nebo třídami, když navážeme na ty marxovské výrazy, je v zásadě věčný, nevyhnutelný a rozřeší se jenom v té beztřídní společnosti. No a teď pojďme tomu nejklíčovějšímu, teda co jsou ty klíčové atributy, které teda působí to dělení společnosti, a teď nebudeme spekulovat, jsou-li to vrstvy, ale to, jak to popsal Weber nebo třídy, ale tak, jak to popsal Marx, spíš teda se přikloníme k tomu o kousek širšímu pojetí. A ten seznam, který teď máme před sebou, by mohl být mnohem, mnohem delší. Nicméně vybral jsem některé, ty asi nejdůležitější, které odpovídají tomu, nač teda se sociologové a socioložky v současnosti zaměřují, když hovoří o tom rozvrstvení společnosti. Konkrétně a dokonce mnoho samostatných studií je věnováno tomu, jak rovnoměrně či nerovnoměrně jsou rozdělovány příjmy, to znamená nějaké ty průběžné odměny za práci ve společnosti. Další, o čem bychom mohli hovořit, ale tam už je studií výrazně méně, proto se tomu nebudem nějak empiricky věnovat, tak je bohatství je rozdělení ve společnosti. Pak zcela samostatnou škatulkou a díky tomu v zásadě zcela samostatným odvětvím sociologie, které primárně stojí na diskuzi o nerovnosti přístupu ke vzdělání, je teda sociologie vzdělání. A dnes už taky zcela samostatnou větví sociologie je starost o to, teda, jak zkoumat zejména prestiž profese a jak případně teda ukazovat rozvrstvení společnosti podle tohoto kritéria. Tak. Tady, aby jsme viděli, že možná na té marxovské tezi něco bude, připomínám na té tezi, že teda chudší budou čím dál chudší a v zásadě bohatší čím dál bohatší, až teda se to těm chudším přestane konečně líbit, tak máme nějaký obrázek posledních 40 let ve Spojených státech, kde ty jednotlivé barvičky postupně od zhora dolů označují jednotlivé příjmové skupiny. S tím, že teda ta nejhornější, omlouvám se, ta světle modrá, ukazuje 5% lidí s nejvyššími příjmy ve Spojených státech. Naopak ta zcela dole označuje lidi s příjmem, který odpovídá teda poslední pětině toho rozdělení příjmu v americké společnosti. Tak, kdybychom to nechtěli číst marxisticky, ale chtěli to číst optimisticky jako funkcionalisté, tak bychom asi řekli, že tenhle graf je vlastně velice dobrý, protože všem nějaké ty příjmy, tady konkrétně se jedná o nějaké průměry těch příjmů těch jednotlivých skupin, tak všem narůstají. Ale když to budeme číst trochu kriticky, tak se můžeme podívat, že ty křivky, tak jak tady jsou takové postupně se, když použijeme příměr, rozevírající se nůžky. A s tím, co tady na začátku, jsme tam v roce 70, tak ty rozdíly nebyly nějak extra dramatické, i když teda nechci říct, že 0 a téměř 40 tisíc dolarů se neliší, ale nebyly na první pohled tak dramatické, jako jsou teď někde na konci. No, takže to, co můžeme konstatovat, a v zásadě se něco takového neočekávalo, si troufnu říct, tak je,
A demonstrace na amerických číslech by mohla být doprovozena ilustracemi na mnoha dalších společnostech, že teda nějaké ty pomyslné nůžky, tady konkrétně teda nějaké ty příjmové nerovnosti v čase v těch soudobých společnostech narůstají. Protíkám, že ekonom Kuzněc svého času naznačil, že v těch soudobých společnostech tomu fenoménu, který teda popsal, se říká Kuzněcova křivka, budou mít ty nerovnosti sestupnou tendenci, až se ustálí na nějaké relativně nízké úrovni, ale ukázalo se dost překvapivě, že teda zhruba od těch 70. let, a toto je teda jeden z důkazů, se ta Kuzněcova křivka vyhnula tomu sestupnému nebo případnou konstantnímu trendu a začínají skutečně ty nerovnosti narůstat. Tak tolik jenom konstatování. Tady je jedna z klíčových charakteristik, která teda ovlivňuje ty příjmové nerovnosti, která ukazuje na to, že zase v americké společnosti, ale analogicky bychom to mohli prokázat i na mnoha těch evropských společnostech, to, co ovlivňuje výši těch příjmů, typicky teda nějakých těch rodin nebo domácností, tak je to uspořádání. Konkrétně ty první sloupečky, ty, které jsou největší, ty dotmava modrá, tak to jsou standardně teda sezdané manželské páry, to znamená, že žijí tam zpravidla dva lidé, kteří teda vydělávají. Pak to světle modré, což vidíte, že je vždycky o něco menší, ale má to relativně taky tendenci narůstat, tak jsou sloupečky tam, kde teda je domácnost, kde je toliko muž a žena chybí, no a ty fialové jsou teda sloupečky to, kde teda chybí muž a je přítomna toliko žena v domácnosti. A vidíte ten vzorec, který je tady dělám přes ještě ty jednotlivé etnické skupiny ve Spojených státech, takže tam máme nějaké ty bělochy, Afroameričany, Hispánce a pak teda na konci teda nějaké ty Asiaty, tak je v zásadě univerzální. To je vždycky nejvíc ta domácnost s oběma přítomnými partnery, pak ta mužská domácnost, ženská domácnost a vidíte, že dokonce ty rozdíly mohou být zatraceně dramatické, ale vždy teda tou nejznevýhodnější skupinou, ostatně o tom jsme hovořili, už jsme se bavili o tom, jak jsou na tom ženy obecně s příjmy, o těch důvodech, tak jsou teda ty domácnosti vedené ženami. Tak, když se snažíme zachytit to, jak jsou podobné nebo nepodobné příjmy jednotlivců v jednotlivých společnostech, tak se proto používají různé souhrnné ukazatele. Tady jsem vybral dva ty nejznámější, konkrétně teda Giniho koeficient, někdy označovaný jako Giniho index, a grafický nástroj, kterému říkáme Lorenzova křivka. Jinak teda kromě nich ještě asi třetí nejznámější je takzvaný index Robina Hooda, což samo o sobě ledacos naznačuje, ale jinak teda daleko častěji bývá označován jako Hooverův index podle toho autora, který s ním prvně někdy v těch 30. letech minulého století přišel. Ale co to je Giniho koeficient, případně Lorenzova křivka, jaké jsou teda nerovnosti po světě v jednotlivých společnostech? Tak ta základní myšlenka teda vychází z Lorenzovy křivky, to znamená, že ty dva indikátory Lorenzova křivka a Giniho index či koeficient jsou v zásadě svázány. A ta Lorenzova křivka vypadá následovně. Ta vodorovná a svislá osa vypovídá o tom, jaké lidi mají příjmy a kolik procent lidí to vlastní. To je ta vodorovná versus ta svislá osa. Tohle je jinak, myslím, obrázek, aby jsme byli stylový ukradený z Wikipedie, takže ho tam můžete najít. A pokud by všichni lidé měli stejné příjmy, tak by platilo, že ta Lorenzova křivka by byla tato úsečka vedená pod úhlem 45 stupňů. V reálných společnostech, ale to nikdy není tak, že procento nejchudších vlastní procento majetku a, nebo příjmu a další procento vlastní další procento a tak dál, ale jsou tam jisté nerovnosti, proto standardní Lorenzova křivka bývá prohnutá. Studenti CS by nám teď tady dali přednášku o tom, zda je konvexní konkávní, jak to poznáme, tak to vynechme. Ale je typicky takhle prohnutá, nachází se pod tou v uvozovkách linií toho rovnoměrného rozdělování. A platí, že čím níž ta křivka Lorenzova bude, to znamená, čím blíž by případně byla toho extrému, to znamená, že by to byla úsečka vodorovná odsaď tam nakonec a pak jenom ta svislice, to znamená, jeden člověk by vlastnil všechno a všichni ostatní by neměli nic,
tak čím níž ta křivka bude, tím je nerovnější postavení ve společnosti. Znamená, kdybychom třeba chtěli srovnávat dvě společnosti tou Lorenzovou křivkou, tak bychom vykreslili tu Lorenzovou křivku pro ty dvě společnosti a ta křivka, která by byla níž, by nám říkala, tahle společnost má rozdělení příjmu nerovnější než ta druhá. Tak. To vidíte, že asi není úplně elegantní to takhle graficky zobrazovat, protože když si představíte, že byste třeba chtěli porovnávat 150 zemí, tak 150 křivek na jednom grafu byste nikdy nedokázali rozeznat. Proto se to empiricky vyjadřuje. Omlouvám se, že ta projekce není úplně dokonalá, protože oproti tomu, co vidím na počítači, tak tady je lehce říznuto tím Giniho koeficientem. A ten z těch plošek, které tady máte, se napočítá tak, že se vezme ta ploška mezi tou ideální křivkou a tou reálnou, to je to Ačko, a podělí se to celým tím jednotkovým trojuhelníkem, to znamená tím součtem plošky A plus B. No a bude platit, že čím nerovnější uspořádání ve společnosti bude, tím vyšší bude ten Giniho index, konkrétně maximální hodnota může být jednotková. Naopak, když by všichni měli všude stejně, Giniho index by byl nulový. Tak. To je jenom drobné uvedení, aby ta čísla, která posléze budou prezentována, tak vám byla trošku jasnější a viděli jste, o čem spekulujeme. Předpokládám, že je to jasné, ale pokud ne, tak se ptejte, protože pak ty další obrázky vám budou připadat jako z Marsu. Tak jasno, jo? Takže 0, 1, 0. Extrémní rovnost, 1 extrémní nerovnost. Tak. A tady máte zase, tuším, obrázek z Wikipedie, který ukazuje, jak to vypadá s těmi nerovnostmi ve světě, měřeno teda nějakým tím Giniho koeficientem. Čím světlejší barva, jak vidíte z té legendy, tak tím je ten Gini index menší. Naopak, čím tmavší barva, tím je větší. Prosím vás, šedivé plošky neznamenají nic, respektive znamenají to, že o těch příslušných zemích nejsou oficiální statistiky. No a když se podíváme, že jo, tak té naší krásné malé Evropě žijeme teda v nějakém tom téměř ideálním světě. Ty rozdíly nejsou nějak dramatické. Všimněte si, že tam jsme někde na úrovni nějakých těch žlutých nebo lehce bežových barviček. To jsou ty hodnoty Gini cca do 0,3. Naopak, když se podíváte, tady máme tu Jižní Ameriku, tamhle máme nějakou tu Jižní Afriku, tak se nacházíme v nějakých těch hodnotách Giniho indexu typu 0,6 a vyšších. No, to má opravdu extrémní nerovnosti. Když bychom z tohohle teda, že se na to podívali, tak bychom si řekli, no tak pokud jsou nám sympatické ty rovnostářské společnosti, pak teda asi ta Evropa je naším pravým světlem. Ještě vidíte, že Austrálie a některé ty postsovětské republiky mají podobnou barvičku, pak ještě Kanada by se nám líbila a už třeba do Spojených států bychom nechtěli, pokud bychom teda zastávali tu tezi těch rovnostářských společností. Pokud dobře nahlížím teda na tu mapu a zároveň teda, protože znám i jednotlivá čísla, tak si troufnu konstatovat, že typicky nejnižší hodnoty těch Gini indexů mívají země severní Evropy. No, to jsou typicky země teda s nejvíc vyrovnanými příjmy. Já tím prostě neříkám, že všichni lidé tam berou stejně, ale je to relativní srovnání. Tak, tady to máte vyjádřeno teda pro země Evropské unie. Jak patrno teda, tak data jsou sebrána teda z nějakého britského zdroje, protože ten je tam červeně. A když se podíváte třeba na situaci České republiky, což je to, co bychom asi měli vypíchnout, tak jsme někde tady opravdu na začátku a když se podíváte, tak jsme opravdu v úzovkách mezi svými Slovinci, Maďaři, Slováci, pak my, kromě toho tady máme tady nějaké to Švédsko a tam kolem nás se pohybují ty další severské země ještě s Rakouskem, takže když bychom chtěli konstatovat něco o české společnosti, tak bychom z pohledu rozdělení příjmu mohli říct, že je vlastně poměrně rovnostářská. Tady na začátku máte tady nějaké ty sloupečky té staré Evropy, to je těch 15 starých zemí, anebo té nové 27 pro srovnání. Vidíte, že teda my jsme výrazně, výrazně pod průměrem. Naopak na tom druhém konci spektra vidíte jednak tu Británii, Řecko, Bulharsko, Rumunsko, Portugalsko, Lotyšsko a Litvu. Takže skutečně máme ještě relativně klid a rozdělení příjmu u nás není nějak extrémně nerovné. Jinak protýkám, že to platí o české společnosti poměrně dlouhodobě a samozřejmě ještě s tím dodatkem, že kdybychom se podívali na situaci nějakých cca 25 let a víc zpátky, to znamená tu situaci, kdy tedy jsme tady měli tu vůdčí
roli komunistické strany, tak tehdy by ten Gini index byl ještě výrazně nižší. Tak, pojďme k dalšímu atributu, který teda výrazně může míchat kartami a určovat naše postavení ve společnosti, a to je vzdělání jedince. Zejména ekonomové spekulují dlouhá léta o čemsi, čemu se říká návratnost vzdělání, ukazují, jak vzdělání je důležité pro to, abyste teda případně pak měli ty příjmy, a to znamená, ukazují v zásadě na provázanost té dimenze rozdělení podle vzdělání a rozdělení podle příjmu. A když se podíváme na současné úvahy sociologů, tak v zásadě po tom, co se vedly dlouhé debaty o nerovném přístupu ke vzdělávání už na té nižší úrovni, prototypicky přístupu k tomu sekundárnímu vzdělání, co má v českém systému v tom vyšším sekundárním, to znamená přístup na střední školy, tak v současnosti se velké debaty vedou zejména o nerovném přístupu na vysokou školu. Samozřejmě otázkou je, jestli teda i v české společnosti máme tyto debaty vést, vždyť vy jste už reprezentanty té generace, která zhruba v 60% nastupuje teda na vysoké školy oproti tomu, kdy před 20 lety to bylo nějakých 20 až 25%. Ale pojďme se podívat, jak to všechno vzniklo a že pořád teda ty nerovnosti asi přetrvávají. Tak původní idea, taková jako základní modernizační myšlenka byla, a to nejdřív teda vůči středním školám, později vůči vysokým, že čím víc v fulovkách otevřeme dveře, tak tím bude spravedlivější přístup ke vzdělání, když bychom to vyjádřili velice jednoduše. To znamená prostě, nechme studovat téměř všechny a magicky budou nerovnosti ve vzdělání, respektive přístupu ke vzdělání, protože to, jestli už pak to vzdělání nabídete nebo ne, to už se tolik ovlivnit nedá, odstraněny. No, ale světe div se, jak se ukazuje na empirickém materiálu, napříč teda společnostmi, se tato krásná magická iluze nenaplnila. Dvě teorie amerických autorů poměrně jasně ukazují, co se tak stalo, když začaly, a to je takový krásný eufemismus, ty vzdělávací systémy expandovat. Expanzí si představte, že opravdu najednou prostě začaly růst jak houby po dešti nějaké ty obecné střední školy, posléze teda začaly jak růst jak houby po dešti ty vysoké školy a případně nové obory a tak dále. Adrian Raftery přišel s teorií, kterou označujeme jako MMI, Maximum Maintain Inequality, maximálně udržované nerovnosti, bychom asi přeložili do češtiny doslovně. A Raftery říká v zásadě následující. Když se otevřou nová místa v tom vzdělávacím procesu, je to úplně jedno na které úrovni, tak první, kdo na něch naskočí, tak budou standardně děti rodičů z těch vyšších společenských vrstev. To znamená, že paradoxně, jak se ukázalo třeba na studii, kterou vedl německý sociolog Blossfeld s dalšími sociology, zejména teda na evropských společnostech už v 90. letech, ty expanze těch vzdělávacích systémů měly za následek ne snížení nerovností přístupu ke vzdělání, ale naopak jejich zvýšení. Nicméně, když budete hodně expandovat, tak tohle postupně samozřejmě relativně odfiltrujete, ale další sociolog z USA, Samuel Lucas, přišel s teorií EMI, Expected Maximization Inequality, a ten v zásadě říká, že i když umožníte téměř komukoliv jít na střední školu, nebo téměř komukoliv jít na vysokou školu, tak pořád zůstanou dramatické nerovnosti ve vztahu ke společenskému postavení v tom, jestli to dotyčné dítě bude studovat nějaký prestižní obor nebo neprestižní obor. Prototypicky, byť tomu zatím nemáme teda empirickou evidenci v České republice, nebo není mi známo, teda, že by někdo jakou studii zveřejnil, ale z dat, která jsem měl třeba k dispozici, je poměrně zřejmo, že třeba v Česku, byť nerozumím tomu proč, je stále relativně standardní dvojicí prestižních oborů studium lékařství a studium práv. Jo, upřímně řečeno, kladu si otázky, co ti absolventi těch práv budou dělat, a možná i ty absolventi těch lékařských fakult, ale nech dělají, co umí. Ale je zcela jednoznačné, když se podíváte do empirických dat, že daleko častěji než kde jinde, když vezmeme obory napříč teda vysokoškolským studiem, tak
studenti, kteří nastupují na lékařské fakultě a na právnické fakultě, tak jsou daleko častěji teda absolventi víceletých gymnázií, daleko častěji jsou to děti z těch rodin s vyšším sociálním statusem. Samozřejmě, ty byste mohli říct, ale my jsme taky hrdí, my jsme taky jako děti z lepších rodin a tak dál. Prosím vás, nechci to rozebírat, nemáme žádnou empirickou evidenci úplně o sociálním složení studentů nastupujících na FSV, takže o tom nespekulujme. Nicméně, skutečně tenhle ten fenomén je určitě přítomen, byť zatím ho nemáme úplně explicitně popsán v české společnosti. Na západ od nás existuje takových studií celá řada. A v zásadě shodou okolností i ten vzorec typu, že právní obory, lékařské a případně ekonomické obory bývají ti prestižnější, jak ten je téměř univerzální napříč těmi západními společnostmi. No, koncepce, o které jsme se tuším zmiňovali, takže ji můžeme relativně rychle proběhnout, která ukazuje na to, proč ty nerovnosti vlastně jsou v fuzovkách nevykořenitelné, tak je Bourdieuho koncepce kulturního a všech těch dalších kapitálů. Bourdieu konkrétně říká, že kromě toho, že teda každý jedinec, případně každá rodina a tak dál, disponuje nějakými těmi finančními prostředky, majetkem a tak dál, to je to, co označuje jako ekonomický kapitál, tak má i k dispozici zdroje, které přímo penězi nejsou, ale penězi ocenitelné, případně za peníze převoditelné, jsou zcela jistě. Hovoří teda o tom, jako o takzvaném kulturním kapitálu a konkrétně, když nahlídneme a v češtině máte, když tak k dispozici ten výběr z Bourdieuho díla v knížce, která vyšla v Karolínu pod názvem Teorie jednání, tak říká, že můžeme rozlišit tři minimálně formy toho kulturního kapitálu. To KK teda symbolizuje ten kulturní kapitál. Jednak je to ten vtělený kulturní kapitál, což jsou nějaké ty vzorce chování, které typicky vás vybudují rodiče, že prostě vás nutili chodit na nějaké výstavy do divadla a tak dále, tak ve vás zanechá zpravidla stopu, teď prostě vás ponechám v někom i šrám a ten je neodstranitelný, ale zpravidla ta stopa bývá pozitivní a i vy sami teda přenášíte si tyto vzorce potom do budoucího života. Kromě toho zpravidla míváte, co si čemu říkáme, objektivovaný kulturní kapitál, což typicky bývají nějaké ty předměty umělecké hodnoty, které jsou převoditelné za peníze, na peníze velice snadno. A kromě toho, omlouvám se, jsem zapomněl přeložit, je ten institucionalizovaný kulturní kapitál a to jsou nějaké ty tituly a kvalifikace. Kdybych chtěl být ošklivý, že jo, tak bych řekl, že tady sedíte ne tak až úplně proto, že vás zajímá něco ze sociologie nebo vůbec něco ze sociálních věd, ale hlavně proto, že teda za 3, 5, někdo za víc let budete teda třímat ty diplomy v Karolínu nebo na malé straně, když to budou ty bakalářské. A to bude ten váš institucionální kulturní kapitál, o který v zásadě klíčově jde a který pak případně bude směnitelný za nějakou poměrně dobrou práci, která bude odměňována poměrně dobrými penězi. A teď já samozřejmě, protože jsem idealista, tak nevěřím tomu, že tady primárně sedíte a že primárně do školy chodíte jenom kvůli teda té rouře nějaký, která bude červená nebo modrá podle toho, jak dostudujete, ale primárně proto, že vás fakt zajímá nějaký to vědění a chcete mít něco víc. Ale i to v fuzovkách je součást kulturního kapitálu. Tak, to, co říká Bourdieu, je velice jednoduše, že ten kulturní kapitál se napříč generacemi poměrně jednoznačně přenáší. U některých těch oblastí je to jasné, prostě pokud máte doma nějaký pěkný obrázek od Alfonze Muchy, že jo, tak ten zpravidla teda zdědíte, předpokládám, že vás rodiče nevydědí, ale i to vzdělání se výrazně teda přenáší, hovoří se o takzvané reprodukci kulturního kapitálu a zachovává se ta konvertibilnost. Bourdieu kromě toho upozorňuje, že máme mnohé jiné kapitály, hovoří třeba o sociálním kapitálu, což jsou nějaké styky s lidmi, takže teď, pokud by vám v fuzovkách nešlo ten papír, který teda získáte za to studium, tak vám můžu říct, že možná daleko ještě důležitější hodnotu bude mít to, s kým se teď tady stýkáte, protože s těmito lidmi se pak možná budete potkávat a ti vám třeba pomůžou dohodit nějakou práci nebo vám zajistí něco dalšího a to bude to, co bude zase konvertibilní teda do toho ekonomického kapitálu. Takže prosím vás, nezapomeňte chodit na všechny ty večírky a tak dál, které teda mezi sebou pořádáte, protože to je skutečně to daleko důležitější, než navštěvovat přednášky a nejenom ze sociologie. Neříkej to teda svým pedagogům, že k takovýmhle výzvám dochází na přednáškách pana proděkana pro studium. A kromě toho, ekonomové třeba rozvinuli koncepci lidského kapitálu, což zejména jsou nějaké ty znalosti vědomosti, ale v sociologii už máme třeba od britské socioložky Hakim k dispozici diskuzi o etickém kapitálu a tak dál. Takže vidíte, že koncepce kapitálu se nám rozrůstá pod rukama. Pro nás klíčový je teda ten kulturní kapitál, který v zásadě ukazuje to, že to vzdělání se přenáší v podstatě z generace na generaci a v podstatě udržuje ty nerovnosti, které ve společnosti jsou.
Shodou okolností můžu konstatovat, protože to téma vzdělávání a přenosu mezi generacemi je téma, kterému se věnuju odborně i na nějakých empirických datech, že česká společnost má tu reprodukci vzdělání, to znamená ten přenos vzdělání z rodičů na děti, jednu z nejsilnějších napříč teda světem. Tak. Když se pobavíme o té poslední dimenzi, kterou jsme zmínili tam někde na začátku, když jsme si povídali o těch klíčových atributech, tak když budeme chtít nějakým způsobem postihnout prestiž toho dotyčného jedince, zejména teda typicky nějakou prestiž povolání, tak existují nejrůznější nástroje. Nicméně ten asi nejznámější a mezinárodně nejužívanější je něco, čemu říkáme ve zkratce ISEI. Vidíte, že to vzniklo teda se sousloví International Socioeconomic Index of Occupational Status. Vyvinul to teda holandský sociolog Harry Kanseboom. A vychází tedy z toho, že se dokonce mezinárodně dá najít takový žebříček statusu povolání, což teda Kanseboom založil teda na mnohaleté studii v několika evropských společnostech. A Kanseboom teda na základě toho, že se vás zeptá, co děláte a kde pracujete, tak teda vám dokáže dovodit nějaké to skóre prestiže vaší profese. Má to trošku bizarní hodnoty, dodneška si kladu otázku proč, ale prostě s tím se musíme smířit. Ty nejnižší profese, to znamená ta nejnižší prestiž, má hodnotu 16, nejvyšší má hodnotu 90. 16 si představte, to může být nějaká, řekněme, pomocná uklizečka, 90 může být třeba předseda vlády. A teď samozřejmě prosím vás, pomíním to, že můžete někdo si subjektivně myslet, že předseda vlády by měl aspirovat na tu 16 a pomocná uklizečka na 90. To jsou nějaké vaše etnocentrické představy, volná většina společnosti teda sdílí ty představy tak, jak jsme je vylíčili. Jinak podobný koncept pro měření prestiže povolání vyvinul třeba Američan Treiman, označujeme ten index jako SIOPS a je těch ukazatelů daleko, daleko víc. Jinak podotýkám, že shodou okolností třeba prestiže povolání se týká mnoho výzkumů, ať už mezinárodních, tak českých. Konkrétně, když byste chtěli dohledat, tak se podívejte na stránky Centra pro výzkum veřejného mínění, které teda působí při Sociologickém ústavu Akademie České republiky. A tam můžete nahlídnout na to, jak dopadá každoročně žebříček prestiže, tuším asi 27 povolání. Tuším, že je to relativně standardně tak, že někde tam na tom vršku první bývá lékař. Odtud teda asi ta iluze lidí, že teda když půjdou na tu lékařskou fakultu, že se budou mít jednou dobře. Někde pod těmi lékaři se světe divu v české společnosti podle teda hodnocení respondentů objevují vědci, takže pak samozřejmě, že jo, každý vyučující na vysoké škole může vyskočit, že není úplně vyučující na vysoké škole, ale že je vědec a že je to druhé nejprestižnější povolání. Tak prosím vás, nic takového ode mě nečekejte. Nebudu nikam skákat, nicméně tuším, že třetí v závěsu bývá světe div se teda pozice vysokoškolského pedagoga. A pak někde okolo toho se většinou pohybuje pozice učitelů na těch nižších stupních, na středních a základních školách a relativně vysoko se objevuje většinou prestiž profese i zdravotních sester, pokud si pamatuju teda v tom českém žebříčku. Pokud si pamatuju ten druhý konec stupnice, tak většinou někde okolo konce oscilují. Vidíte, jak to nemusí úplně být v souladu s tím, co jsem povídal před chviličkou o té koncepci ISEI, tak někde ke konci se standardně pohybují čeští poslanci. Typicky 25 až 27 bývá teda na tom žebříčku 27 pozic jejich umístění. Tak. Koncepce, o které bychom se ještě měli krátce zmínit v souvislosti s tím postavením ve společnosti, která teda ukazuje na to, že opravdu asi ta koncepce, že to naše postavení nelze redukovat na jednu dimenzi, ale těch dimenzí je několik, tak je koncepce teorie statusové inkonzistence Gerharda Lenského. Tato koncepce už je poměrně stará, máme, už slavíme zhruba 50 let od toho, co Lenský teda prvně s touhle tezí přišel. A Lenský v zásadě říká následující. Pokud nějaký jedinec, ale případně i nějaká celá společenská skupina se dostane do stavu, že dejme tomu z hlediska nějakého kritéria, třeba příjmu, jsou na tom relativně dobře například, mají relativně vysoké průměrné příjmy, ale například z hlediska jiného kritéria, třeba vzdělání nebo nějakého toho kulturního kapitálu obecně, to znamená prostě chození na nějaké výstavy, divadla a tak dál, jsou na tom relativně prachbídně,
tak se necítí dobře, ať už ten jedinec nebo ta skupina. A mají snahu, ať už na té individuální úrovni nebo na té úrovni těch celých skupin, tuto situaci nějakým způsobem řešit a dospět do stavu, který bychom asi označili jako stav statusové konzistence. Dva příklady, které můžeme uvést zase z empirického světa, tentokrát teda ještě socialistického Československa, tak bychom mohli vzít tehdejší třeba horníky, to byla relativně protěžovaná profese, a tehdejší vysokoškolské učitele, aby jsme teda neplakali na hrobě dnes, ale plakali na hrobě dřívějším. S tím, že určitě, kdybychom se podívali na nějaké průměrné příjmy československých horníků, že jo, kteří teda pro nás těžili to tehdy potřebné uhlí, aby jsme mohli kalit ocel, že, jak všichni víme, tak ty byly opravdu výrazně nadprůměrné. Jestli se pohyboval, tuším, ke konci 80. let průměrný příjem někde okolo 3 tisíc, tak horníci měli v průměru někde mezi 5 a 6 tisíci, jo, což bylo opravdu jako dramatické. Ale samozřejmě, prosím vás, když jste horníka hnali na představení prodané nevěsty nebo do Národní galerie na nejnovější výstavu impresionistů, tak se mu to přes příliš nelíbilo. Byť samozřejmě zájezdy z Ostravy a okolí se určitě konaly, ale dopadaly asi ledas jak bizarně. Trochu si říct, že podobně jako jsme, že měli možnost České televize zahlídnout účastníky zájezdu, tak nějak by teda asi vypadali účastníci zájezdu z tehdejší hornické Ostravy. No, oproti tomu teda vysokoškolští učitelé, aspoň z vyprávění svých starších kolegů, slýchám takové historky, teda měli ty průměrné příjmy někde pod tím celorepublikovým průměrem, ale prostě oni chodili, že jo, na ty opery, chodili na ty nejnovější výstavy a tak dále, i když teda samozřejmě kultury bylo ve srovnání s dneškem poskrovnu. Postupem doby, tak jak jsme teda prošli těmi transformačními léty a případně posttransformačními léty v těch posledních 25 letech v české společnosti, určitě došlo k výraznému posunu a tak dramatické statusové inkonzistence, jako jsme tady měli tehdy, už nepociťujeme. Byť samozřejmě můžete teď namítnout, ale já znám třeba nějaký bohatý podnikatele, kteří teda vzdělání mají prahbídný a kultuře si myslí svoje a tak dál. Ale prosím vás, schválně se podívejte třeba na příklady těchto z těch nově bohatých nebo zbohatnuvších lidí a podívejte se na to, jak nakládají se svými dětmi. Standardně je posílají do lepších škol, chtějí po nich nějaké kulturní vychování a tak dál. Mám v další generaci už se dá očekávat a Amerika nám může být historicky v tomhle tom zářným důkazem, že do budoucna i tyto vrstvy se stanou výrazně statusově konzistentnějšími, než jak je tomu nyní. Poslední poznámku, kterou bychom ještě měli přičinit k těm kritériím sociální stratifikace, ale protože v české sociologii tuším neexistuje k tomu zatím žádná empirická studie, tak je to výrazně spekulativní, jak je to v Česku, v Americe takových studií je hodně. Troufnu si říct, že jedním z klíčových stratifikačních kritérií, i když spíš důsledkem než příčinou v současnosti, by byla nějaká péče o naše tělo a potažmo to, co jíme. Jo, když bychom historicky se podívali na to, co bylo stratifikačním kritériem dřív, z hlediska toho, jak vypadaly naše tělesné postavy, tak asi to bylo poměrně jednoduché. Ti, co byli bohatší, tak ti byli relativně tlustí, protože se v fotovkách vůbec měli čeho najíst, a ti chudší byli hubenější. Ale podívejme se, a prototypicky na té americké společnosti je to daleko zřetelnější než na té české společnosti, pořád ještě ta statusová konzistence neproběhla úplně do konce. Jak to teda v té Americe můžeme číst? Tak když se podíváme na ty bohaté Američany, samozřejmě výjimky potvrzující pravidlo můžeme nalézt, tak prototypicky prostě to budou ti lidé štíhlí jako proutek, kteří teda jednak drží tu svoji životosprávu a ještě teda budou někde běhat po fitness centrech a tak dál. A když najdete takového toho prototypického Američana z těch nižších vrstev, než kvůli teda návštěvníka mého oblíbeného řetězce McDonald's a jiných podobných, tak ti úplně mezi nejštíhlejší nepatřívají, jak tušíme. Takže paradoxně, prosím vás, vidíte, že tato stratifikační linie, která dřív říkala bohatí, tlustí a chudí, hubení, se úplně zpřevrátila. Samozřejmě v důsledku toho, že teda stravy máme všichni dostatek a naopak teda ten, kdo nad tím přemýšlí, tak se případně nepřejde. Tak, posledních několik poznámek, které přičiníme o sociální mobilitě. Kromě toho, že si všímá sociologie toho popisu těch společností a rozvrstvení podle těch nejrůznějších kritérií, jak jsme je jmenovali,
tak si všímá taky toho, jak jedinci, případně celé společenské skupiny, mění svoje postavení ve společnosti. A o té změně toho společenského postavení právě hovoříme jako o sociální mobilitě nebo někdy jenom jako o mobilitě. Tak tematizují se přinejmenším tyto fenomény. Jednak samozřejmě někdo v úzovkách může jít vzhůru a někdo dolů, pak hovoříme o takzvané vzestupné versus sestupné mobilitě. Pak jsou dvě základní výzkumné strategie, jak tu mobilitu jedinců zkoumat. Buď můžete zkoumat to, jak ten jedinec mění svoje společenské postavení v rámci svého života, o tom hovoříme jako o takzvané intragenerační mobilitě, to znamená sledujete dráhu toho konkrétního jedince, jestli teda se dostává výš a výš nebo níž a níž. A daleko častější, ale možná ještě jsou ty studie, které sledují změny společenského postavení mezi generacemi, prototypicky dětí vůči otcům, málo kdy vůči matkám, nicméně samozřejmě budoucnost patří ženám, takže čím dál tím víc bude i těchto studií. A ukazují teda na ty přenosy, ať už majetkové vzdělání a tak dál, mezi těmi generacemi. To, co je potřeba zároveň podotknout, je, že tu mobilitu mohou ovlivňovat nejrůznější fenomény, a někdy třeba může docházet k tomu, protože se mění třeba struktura nabízených pozic a tak dál, že třeba všichni v úzovkách navyšují svoje společenské postavení jenom díky těm strukturním změnám. Nicméně daleko typičtější bývá, že se celkově ve společnosti nic moc neděje, ale někteří jedinci jdou nahoru a někteří jdou dolů. Pak hovoříme o té takzvané výměně, nebo v anglickém originále teda exchange mobilitě. A to je k mobilitě a sociální stratifikaci pro dnes všechno. Já vám přeju pěkný den, připomínám, pokud chcete na předtermín, tak se zapište na příští čtvrtek a jinak teda platí, že příští přednáška bude zase standardně v úterý, už to jako poslední a budeme se věnovat sociologii, byrokracie a organizace. Takže mějte se.